Zaznamenali, že novinář, tedy, pardon, komik Luděk Staněk, mi věnoval již druhý, více než desetiminutový díl svého satirického pořadu. V tom tentokrát pan Staněk vyjádřil obavu, že zruší mé pozvání na společnou schůzku po jeho přiznání, že vlastně není novinář, ale jen pouhý komik. To ale naopak ještě víc vzbudilo mou pozornost, protože navzdory tomu, že dobré 2 minuty stopáže svého pořadu tentokrát věnuje vyvracení mého tvrzení, že by snad měl být novinářem, se tak sám označuje na svých oficiálních profilech na sociálních sítích. Snad sám Luděk Staněk uzná, že mi to prostě mohlo trochu zmást. Třeba mi to dovysvětlí na našem plánovaném rande. Pozvání totiž určitě platí. Protože já lidi rozhodně nekádruji podle toho, jestli se živí jako novináři, nebo snad více či méně povedenou satirou. A ještě jedna dobrá zpráva, Luďku. Nemusíš za mnou ani do Bruselu, ani tady do Štrasburku. Ráda se domluvím na setkání.